Zuzana dostala kalendář, tak se pak na ně podívej. Okay. No co jsem udělal, ne? Naše stroje, jo? Jo, jenom naše. No skoro všechny, pak tam je akorát, tam jsou tři fotky od těch. Od Slatin. Ty jsi říkal, že Slatin, jo? Ne, byli dělali Milošovi, čeho jsou kupořice. Jo, to jsem viděl. No tak to už jo, a potom dvě fotky od toho, z Běchár. Jak dělali ve přesně tu řeku. To je všechno, jinak tam se pak jenom přijde. Chceš jeden za 5 kilo? Ty makore, jeden, ty málko, ty vole, můžeš být rád, že se tam můžeš vůbec fotit, ty vole, a 500, ty vole, tolik ani ten kalendář nestojí. Jo, fakt, málko, jo. 400. Kalendář dneska koupím tady za 100. No jo, ale tak jaký, jo. Já mám obrázkový. Bohdánku. Já dělám Bohdánku, nejsem Bohdánek. Bohdánek.